No, takže takové kratičké video jenom. Tady mám takové udělátko, co jsem si udělal vlastně z obyčejných součástek. Jo, je tam jeden obvod 40-46 a obyčejné součástky, úplně tady vidíte KF-ko, KC-čko, stabilizátor 5V. A udělal jsem si obyčejný generátor, jo, vlastní výroby. Ale dělejte se, jak pěkně, krásně vypadá ten průběh z toho mojeho generátoru. Jo, to je super, ne? Dokonce, když si tady pootočím tím poťákem, tak si všimněte, tady je frekvence 240 Hz, tak já si to samozřejmě můžu natáhnout jak dolů. Jo, kde mě to někde skape, nevím kde, jo, tady. Jo, takže nejmíň je tam kolem 60 Hz. Jo, když bych úplně chtěl, nejmíň kolem 60 a nejvíc tam je, když to dáme na plné pecky, 500 Hz, jo. 500 Hz a dává to 5 V, jo, tady vidíte RMS. Takže generátor super, no. Takový jednoduchý plánek jsem někde našel a zbastlil jsem to, jo. Takže budu muset najít ten plánek. Plánek nemám, když tak to nakreslím, to není tak těžké, to se dá i zkreslit. Jo, a takový jednoduchý generátor, jo, prostě se dá vyrobit. Přitom ten obdélník je krásný, jo, na to, že jsem si to vyrobil. Jo, není to nějak, jo, zborcené, ten signál je pěkný, jakože, jo, prostě na to, že jsem to vyrobil za pár minut a v domácích podmínkách. To je super, ne? Já jsem ten generátor vyráběl vlastně pro úplně jiný účel kdysi, jo. Takže funguje to, no. Na spousty věcí jsem přišel, jo, časem, jo, samozřejmě. Mě tam říkali lidi, nezapomeň si to dát na tu sondu, tu barevnou značku, ať víš, která sonda je která. Jo, už jsem přišel na to, jak vlastně se ovládá ten generátor, že tady si to dám, pomocí šipek si tady, jo, vlastně přejdu, kde potřebuju, teda pomocí OK si přejdete a pak pomocí šipek, jo, dejme tomu, tady si budu chtět navolit frekvenci, tak tady dáme 0, tím pádem je ten generátor vyplý, abyste věděli, a tady si dáte třeba 1 kHz, abyste mohli odzkoušet vlastně tu sondu, jestli je skalibrovaná. Jo, takže já to dám do nuly zrovna, když to mám zaplé. Jo, takže na spoustu věcí jsem přišel až po nějakých poradách a podobně. A jinak ještě z čeho to napájím, jo, tak abyste viděli, z čeho to napájím. Jo, napájím to tady z té 20V baterky Parkside za pomocí vlastně tady toho USB adaptéru. Jo, baterka je ze svítilnu. A vlastně, když to napájím z tohohle, tak jsou si jistý, že to mám galvanicky oddělené. Tak to je jenom pro upřesnění, jo. Dobrá připomínka tam byla, že multimetr se po 15 minutách sám vypne, ale on předtím ještě třikrát kvokne takovým zvukem, že se bude vypínat, takže nevypne se z ničeho nic. A stačí, když v průběhu toho intervalu měříte, tak se nevypne, jo. Takže toto je jedna z dalších funkcí. Jo, tak říkám, jako já postupně, jak si s tím hraju, tak přicházím na další a další věci. Generátor je tam do 2 MHz, jo, všechny průběhy a do 10 sinusovka, ale už i ty 2 MHz jsou nepoužitelné, jo, tak spíš do 1 MHz počítejte, jo, tak jenom abyste věděli ten generátor, jak tam funguje. A co mám ten menší osciloskop, tady ten, tak ten má vyšší citlivost, jo. Protože tady, když my si zapneme tady ten osciloskop, tak vidíte, mám tam 10 mV, jo, teďka citlivost, jo. Je tam 10 mV, všimněte si, 10 mV, tady mám napětí a je to limit, jo. Pak už je tam samozřejmě větší, jo. Takže tento má obrovskou citlivost, jo. A nadílek nejvíc má, kolik má nejvíc nadílek? Myslím 200 V, jo, mám dojem, jo. 1:10 a já to mám tady přeplé na 1:1, tak to dáme krát 100, 1 kV, jo, 1 kV, tak to je v pohodě, jo, ale 10 mV má tu nejnižší citlivost, jo, kdežto tady ten velký takovou citlivost určitě nemá, jo, tady vlastně, když se podíveme, tak je tam maximální citlivost, jo, 50 mV, teď to mám přeplé 1:10, ukáž, jo,
Takže je tam 50, jo? Když tam je teďka 500, tak 50. Jo? 50 mV je tam nejvyšší citlivost, jo? Takže prostě tak to je. No. Tak to nevadí, to nevadí. Každopádně jsem s tím spokojený, zatím to dělá to, co to dělat má. Dělá mi to radost a já si tady můžu hrajkat a zkoušet různé průběhy a tak dál. Takže zatím to všechno zkoumám, zkouším. Tady mě napadlo, že tady je na tom měřáku 1 mV je 1 ampéra. Takže vlastně, když vy použijete bočník, jo, když použijete klasický bočník, třeba tenhle, co jsem tady měl, tak to je 50 mV 20 ampér. Jo, takže 50 mV 20 ampér a tady je přepočet 1 mV 1 ampéra. Takže za pomocí tohoto bočníku by se dalo taky měřit, ale je to zbytečné. Jo, do 10 ampér tu zdířka je, jo, a pak už používám klešťový multimetr, který mám od stejné firmy a je to 203, myslím, plusko. A můžeme se podívat. Já jsem chtěl hlavně aby měl měření stejnosměrného proudu. Jo, střídavý proud měří kde co, ale stejnosměrný jenom některé. Takže 203 plus, jo, takže to je on. To je on, mého srdce šampion, unitéčko. A pak už měřím tímhle, jo, ten větší proud tady mám 40 a 400 ampér rozsah. Jinak těch ampér 400 rozsah není krajní hodnota, už jsem na tom měřil kolem 1000 ampér, to změřilo impuls z mojí bodovačky. Jo, takže jsou teďka vybavený unité. Je mě úplně jedno, jaká je to značka, pro mě je směrodatné, že to měří pěkně, dobře a že to má funkce, které použiju. Takže já to napájím to teda z tohohle, jo, z klasické baterky, jo, a můžu si tady rozsvítit svítilnu, když chci. A je to oddělené, no, do budoucna možná jsem si říkal, že bych vestavil baterii tady a nabil si ten osciloskop, ale proč? Já ho používám jenom v dílně, takže jo, a používám ho jenom na něco, protože pořád budu používat ještě tamhle ten malej. Takže uvidíme, no. Takže půjdeme něco pitvat, ne? Takže já tady toto típnu a jdeme na nějakou pitvu. A další podstatná věc, že tady přes tento konektor se dá ten software v tom osciloskopu upgradeovat, jo. Takže já to vypnu, abyste viděli tu verzi, kterou mám. Všimněte si verze 3, jo, verze 3. Takže poslední firmware tam mám, jo, nahrátý. Takže kdybyste si chtěli nahrát a neměli poslední firmware, jo, kde už jsou vylepšené věci a odstraněny hlavně všechny chyby, tak tlačítkem menu, jo, od spodu druhá položka USB export, jo, dáte OK, jo, předtím si dáte USB kabel do počítače, jo, tím pádem v počítači se vám objeví nový disk, jo, objeví se to tam jako nové úložiště, mám to zde, jakože USB flash disk, tam budete mít uložené průběhy a obrázky, takže všechno s tam asi skopírujete do počítače nebo smažete a vložíte sem pouze tenhle soubor s tím firmwarem, jo, je to .bin soubor, jo, takže já tady ve stažených si to stáhnete jako zazipované, tak dáte vlastně extrahovat vše. Máte soubor nezazipovaný, tam dáte vlastně kopírovat a tady vlastně na ten USB disk dáte potom vložit, jo. Takže tady máte ten soubor, až tam budete mít ten soubor, jo, tak zmačknete tlačítko menu, jo, to se vrátí zpátky do stavu funkčního, vytáhnete USB kabel vytáhnete, vypnete osciloskop a zapnete osciloskop, jo, ale vám to začne tady, jo, upgradeovat firmware, pak se to zrestartuje a naskočí vám ve verzi 3, takže takto jednoduché je upgradeovat software tady do tohoto osciloskopu, tak to abyste věděli.